Je středa, asi 10 hodin ráno, my jsme na letišti v Agadíru. Takže teď se tady chystáme, tady vám chci trošičku ukázat celou tu skupinu letadel zase na stojance letiště v Agadíru. A my bychom dneska vlastně měli přeletět na letiště, které se jmenovalo Kabžibi, když tam letala Aeropostale. Dneska je tam vedle vesnička, která se jmenuje Tarfaya. A tam vlastně je jenom písečná dráha, kde už teda nějak snad nikdo nelítá. Ale je to, nějaký tam už dva odletěli teď ráno a speciálně tam tu dráhu nějak vyčistějí a připravili, aby tam celá ta skupina mohla přistát. Takže dneska by mělo začít takový trošku přece jenom saharštější dobrodružství a my se na to velmi těšíme. Tam snad, tam bychom pak měli někde spát ve stanech a tak dále, protože tam samozřejmě není tak luxusní ubytování jako v Agadíru. Takže pokud bychom nebyli schopni se připojit na internet, což předpokládám, tak asi tady tyhle ty věci uvidíte až nějak později. Zítra ráno ve čtvrtek potom letíme do Dakly a tam zase by mělo připojení být, takže snad to potom zvládneme. Takže díky za sledování, my budeme dělat fotky a posílat a doufám, že ten dnešek bude přinese něco úplně nového zatím. Naschledanou, zdravím.